Krásný dobrý den, přátelé, ahoj, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa na mém kanále, u dalšího dílu naší série Bankrot, kdy hrajeme za tým West Ham United, od kterého se odklonili díky výsledkům všichni sponzoři, i Daniel Třetinský a další, a tým zbankrotoval, neunesl to finančně, což vedlo k tomu, že na začátku sezóny musel prodat všechny své hráče, případně tady je 40 hráčů, kteří kýli na to, že podepíšou smlouvu s platovým stropem 30 000 liber týdně a tím pádem u nás byli schopni zůstat, kde jsme museli nebrat mladé hráče, udělat nějaké volné přestupy a ten tým pak nějak splácet dohromady. A jenom na úvod chci říct, že poslední dny mě provází nějaká zvláštní smůla, nějaký paranormální aktivity, protože tady to není navazující díl na ten předchozí, přátelé, protože já jsem natočil díl bankrotu, který se mi úspěšně prostě podařilo nějakým způsobem smazat ještě předtím, než jsem začal střihat. Chtěl jsem začít stříhat díl, no a díl prostě nebyl, zmizel, prostě jsem ho nějak smazal. Asi s ostatníma dílama, který jsem měl hotový, se mi to podařilo smazat. Je to hrozná škoda, protože ten díl byl naprosto fenomenální a neměl chybu. Ale prostě stalo se, takže dneska vám řeknu, co se stalo v tom minulém díle, abyste se dokázali chytnout a budeme pokračovat dál. Navíc prostě mám takový štěstí, že v dalších dvou videích nemám zvuk, takže ve videu z jednoho dílu spícího obra, myslím, že 11. díl a majitel asi 10. díl, něco takového, tak tam není zvuk ze hry, takže opravdu doufám, že dneska už bude všechno OK, že nebudou žádný problémy a že prostě už normálně zase budu moct jet dál nějakým způsobem. Začneme klasicky, chtěl bych přivítat nové členy na mém kanále, nové permanentkáře. Začnu postupně, první, koho bych chtěl přivítat, držitel VIP permanentky Milena Nedvědová. Těžko říct, že to je přímo Milena nebo jestli je to maminka někoho, kdo mě chtěl podpořit, takže ať je to tak či onak, strašně moc děkuju za podporu, velice si ji cením. Potom tady máme další VIP permanentku Nopa Didov, takže i tobě moc děkuju za zakoupení VIP permanentky, vítej na mém kanále, samozřejmě pro vás jako členy VIP lože a Skyboxu platí to, že máte všechna videa s týdenním přednostním přístupem, takže určitě toho využijte a pochopitelně si mě napište na Instagramu, že máte tady tu permanentku, napište mi svůj nick a já si vás přidám do blízkých přátel, máte tam storyčka za zákulisí a vůbec víc mého osobního života, abyste mě třeba měli možnost poznat i jinak, pokud chcete samozřejmě. No a pak tady máme ještě klasickou permanentku, kterou si zakoupil Eduard Slivka, i tobě moc děkuju za podporu, vítej taky mezi členem jeho kanálu, pro tebe samozřejmě platí týdenní přednostní přístup série Majitel, emotikony a další věry, které tam jsou, takže moc děkuju. Samozřejmě pokud se vám komukoliv bude video líbit, nezapomeňte mu dát like, taky dole pod videem odebírat můj kanál, povolte si oznámení, pište komentáře, samozřejmě pokud chcete zvolit i finanční podporu, tak můžete zakoupit permanentku na můj kanál, nebo můžete dole pod videem dát poděkování a vložit mi tam nějakou jednorázovou částku, taky budu moc rád. A nebo samozřejmě můžete nakupovat takový první neoficiální merch, jsou tam trikoty Morkimbu z herní série Majitel, nebo taky trikoty Hanse Becka, takže můžete samozřejmě zvolit po tu cestu a objednat si nějaký tady z těch trikotů. Těch objednávek je hodně, tak kde ještě máte zájem, objednávejte, dokud ještě jsou. Samozřejmě chci poděkovat všem členům mého kanálu a jmenovitě na brzo se všem těm, kteří vlastní permanentku do VIP lože nebo do Skyboxu, vaše podpora je úplně ta největší, každý měsíc příspěvek. Moc vám děkuju, strašně moc si toho cením a jsem rád, že ty členové neustále přibývají a přibývají. Co týče bankrotu, tak se na to pojďme podívat, vezmeme to postupně, protože se to dělo opravdu hodně. Já to asi možná vezmu přes kalendář, protože jsem zase hrál Evropská liga a samozřejmě se pokračovalo i v lize standardní. No a co je důležitý, my jsme před za sebou měli díl, kdy jsme porazili v Evropské lize Genk 3-1, a potom jsme prohráli doma ze Southamptonem 5-0 a potom ještě na Arsenalu 9-2. To byl jeden z největších debaklů, který jsem kde FIFA utržil a bylo to docela bolestivý, musím říct. No ale předchozí díl, přátelé, to bylo neskutečný. Nejdřív zápas, teda, který jste neměli možnost bohužel vidět, naprostá šílenost Dynamem Záhřeb. Zápas, kdy jsme pokaždé vedli a pokaždé Dynamo Záhřeb vyrovnalo. Nakonec jsme vyhráli 4-3, byl to neskutečný máč. Potom jsme nastoupili v lize proti lídrovi tabulky a už to nebylo tak strašný, ten zápas skončil 2-5, nicméně tady je potřeba říct, že ten zápas byl strašně dlouho 2-3 a my jsme potom zofenzivnili hru, hrozně jsme tlačili, ale bohužel místo gólu nakonec přišlo gól na 4-2 a pak i v úplném závěru na 5-2 a bylo rozhodnuto, ale herně to nebylo vůbec špatný. No a pak přišla naprostá fantazie. Pak jsme šli na Brighton, který jsem začně nejdřív prohrál s Fulhamem doma a pak měl doma přivítat nás. A my jsme využili té špatné formy Brightonu a porazili ho dalším prostě neskutečným výsledkem 5-3. Byl to neuvěřitelný zápas, já jsem tady z toho byl úplně šílený, o to víc mě mrzí, jste ten díl nemohli vidět, protože ten byl prostě naprosto perfektní, všechny ty zápasy měly svoje, byla to naprostá pecka a
je strašná škoda, že jste neměli možnost to vidět. Dneska nás čeká odveta s Dynamem Záhřeb, k tomu si ještě řekneme víc, a potom nás v lize čeká Tottenham a Aston Villa. Ta odveta s Dynamem Záhřeb bude zásadní, protože pokud bychom ji dokázali zvládnout a mít na svém kontě 10 bodů, tedy po tom zápase, tak jsme schopni, pokud se to sejde, si zajistit postup do další fáze Evropské ligy, což je naprosto neuvěřitelné. Jinak vidíte sami, že jsme v Evropské lize ještě neprohráli. Máme to tři zápasy, dvě výhry, jedna remíza, skoro 10-7 a vedeme skupinu před Dynamem Záhřeb. Je to taková bokovka samozřejmě a neříkám, že by to nepotěšilo, pokud bychom postoupili. No ale nejpodstatnější je liga. Díky tomu našemu vítězství nad Brightonem, které prostě přišlo jako dar z nebes, tady se na to podíváte ještě, tak uvidíte opravdu tu nelichotivou sérii Brighton, tady s námi prohrál 5-3, no a právě v tom zápase předtím prohrál s Fulhamem 1-0, tím pádem Brighton, který byl do té doby asi sedmý, tak spadl až na 11. místo. No a pro nás je nejpodstatnější to, že dneska tady už nejsme poslední, propracovali jsme se na 19. místo, přeskočili jsme Crystal Palace o dva body a držíme se Bournemouthu, který má bodů stejně jako my 6. No a na Brentford, který momentálně je tým, který je nám asi jako nejblíž v té stíhací jízdě za záchranou, tam jsou body 3, ale ani na Nottingham Forest s Fulhamem s 4 body nejsou úplně nedostižitelné. Nás čeká utkání s Tottenhamem, to znamená utkání s druhým celkem ligy, takže tam si úplně nedělám naděje. Tam to nebude jednoduchý, ale už tady musíme pomalinku kalkulovat s tím, s kým hrají prostě naši soupeři. Znamená, Fulham hraje ze City. Tam se dá taky očekávat, že to pro nás dopadne dobře. No a Bournemouth hraje s Newcastlem. Newcastle 12. Tam se můžeme trošku bát. A na ten Game Forest s 13. Leedsem, takže už se to začíná trošku zamotávat. No a náš potom čeká ještě utkání s Aston Villa, to je 8. Takže dneska to máme s týmy z první poloviny tabulky a čekají nás těžké zápasy. Samozřejmě odveta s Dynamem Záhřeb taky nebude jednoduchá, takže jsem na to velice zvědavý, jak se to dneska vyvine. Už se nebudu patlat v tom minulém díle, fakt mě mrzí, byl již fakt dobrý. A já doufám, že dneska bude všechno v pohodě, že už to nesmažu, že bude fungovat zvuk a my se budeme moc klidu vrhnout do dnešního dílu. Takže přátelé, další díl Bankrotu začíná, jdeme na to. No, jedná se teď o první utkání tady a bude to utkání velice záživné, protože může hodně napovědět, jak dopadne vůbec celý díl ve skupině. Při určité shodě okolností se nám může stát, že vůbec nepostoupíme do další fáze Evropské ligy, ale máme to rozehrané, takže by to mělo klapnout a kdyby bylo jos, tak bychom měli postoupit do té konferenční ligy alespoň. Takže uvidíme. Ale ten první zápas doma proti Dynamu Záhřeb, přátelé, to byla jízda. Dneska nás čeká odveta, chorvatský celek nám to bude chtít určitě oplatit, tu porážku z Londýna. Ale nebude to jednoduché, my jsme taky nemotivovaní, protože teď jsme měli za sebou 2 vítězství ve 3 zápasech a to je pochopitelně velká motivace. No, a jinak, když to tak vidím, tak Dynamo zastupuje ve stejné sestavě jako v tom předchozím zápase. Vypadá to úplně identicky. Bráně Livakovič, tady nás paradoxně hodně trápil, ačkoliv jsme dali 4 góly, tak jsme těch šancí měli více. Nás vůbec netrápil, protože jsme dali 4 góly, měli jsme asi 5 střel. Tak já jsem to chtěl říct. Naopak náš brankář Fabiansky trápil soupeře, protože dostal 3 góly, ale těch střel bylo mnohem více. Tadle byla myšlenka. Komplikovaný. Jdeme na to. No a teď Coventry získal balon Kleinheisler. Tak tohle byla zajímavá minela Dynama. Takže hned úvodu zápasu máme rohový kop. Lavička, ještě dorážka! Bohužel Karim mířil mimo.
Ale dobrý úvod zápasu, ve třetí minutě hnedka takovéhle dvě šance. Tohle škoda, že to letělo po mimo bránu, tohle se dalo trefit lépe určitě. Ale ne, tak tohle to si Fabianský asi neuloží mezi zákroky svého života. Gól z první střely na bránu Dynama Záhřeb, navíc z velké dálky. Tak tohle je nečekané. Hlavně v pozici, kdy jsem z toho vůbec neměl strach. To nebyla úplně zase tak nebezpečná střela pro Fabianského, nebo jestli Fabianský, no musel, viděl krásně. Jak vůbec nevyskočil, on prostě jenom udělal sidekick, ale nevyskočil, tak tohle to je jednoznačně gól našeho brankaře. No ale pozor, a teď teda Fabianský zase na druhou stranu podržel. No nás může spasit Ali, Benčárky mu nahrává. A Ali netrefil ten balon dobře, měl to být center, tam si nabíhal Coventry, který byl hrdinou toho prvního zápasu s Dynamem, protože Coventry tam dal dva góly. A hodně nám pomohl v tom výsledku, který byl určitě velice šokující. Teď jednoznačný faul, máme výhodu. Doufám, že se jí podaří aspoň trošku využít Coventry. Ale ne. Další nebezpečná rána. Dynamo zatím je nebezpečnější, rozhodně má větší příležitosti. No a teď Kleinheisler, a tomu tam zbíhá Benčárky, ten tu rychlost má. Ale je zdvojený. Další obrovská šance, to balon. Balon, který prošel pod Fabianským. Bohužel. Je to škoda, Dynamo Záhřeb není nějak lepší, má taková jednorázové šance a dává z toho góly. Další šance 3-0, no to se dadí pravda. V tom minulém zápase bylo dobré, že my jsme vždycky dali gól, na který musel Dynamo Záhřeb reagovat, ale teď teda v Chorvatsku dobře tečeme. Skoro si říkáme, že to není tím, že se to asi natáčí dobře, protože evidentně mi nebylo souzeno dobrý díl dát na internet. Ale obrana vůbec nestíhala, nikdo. Tohle je poločas smrti teda. Tyčka! No tak Dynamo Záhřeb v dnešním zápase je ve všech ohledech lepší a my nejsme schopni ani pořádně rozhrát, dostat se kupředu. Možná ne, prostě nemáme ani to štěstí, pojďte se kreslil, prostě ten balon nechytne. Až teď dobrý defenzivní zákrok, potřebovali bychom dát jeden gól, abychom se trošku chytli, teď dobře Coventry. Přidává pod sebe, to je dobré, Kleinheisler, Ali! Ne, prostě chybí tam ta troška toho štěstíčka. No a teď ještě jednou Ali, Ali! Vedle! Je neskutečné. Teď ale Aliho výborné napadání! Ale zase to o kousíček, kdy se nedostaneme k balónu. No a teď jsme trošku vytvořili tlak na Dynamo a to začíná dělat taky drobné chyby, ale prostě ne. Zase, ale dobře Ali, zabojovalo ten balón, Coventry. Ale tahle ta přidávka byla špatná. Líbí se mi, že rozhodčí to nechává dohrát, když nastavuje dvě minuty, už se hraje čtvrtá. Ale vypadá to, že to už bude konec poločasu, je to tak? A po prvním poločase tady vedeme 3-2, je to škoda, protože jsme měli i šance. Ale bohužel Dynamo Záhřeb bylo naprosto efektivní. Dobře prošel Kleinheisler, nabíhá mu Benčárky, Benčárky. Ještě podrží ten balón, doplněno Johnsonem.
Atnory. Coventry to zkusí z dálky a Livakovič se musel protáhnout. No a ten výsledek 3-0 je nezasloužený, ne, že ne? Další rohový kop, opět zblokováno. Ale ještě budeme pokračovat v tlaku. Podařilo se nám udržet ten balon. A škoda, tady ta předávka měla být zrychlením hry, ale nepovedlo se. A tady Ivanušec přihrává a teď trošku nedorozumění mezi obranou a Fabianským. Tohle vypadá nebezpečně, ale vypadá to, že to zvládneme. Uf. A Coventry posílá balonku předu, ale oni musí zase bojovat. Není to prostě ideální, ale stále bojujeme, nevzdáváme se. Tady ten tým, ježišmarja. Tady ten tým musí být hodně bojovný vzhledem k tomu, jakou prožívá sezónu. To nejde jen tak, výborně Downs. Bo to byl možná Dawson, ale zase nepřesná přihrávka. To nás hrozně sráží. Tohle je ale pěkně rozehrané, Atnury. Dobrý pas, Coventry! To se není pravda, to bylo perfektní! Až na to zakončení. Ale vytáhneme ten pressing samozřejmě hodně vysoko, ale tohle byl hodně nevybíravý zákrok. A teď Fabianský a pozor, nešťastně odraz, je to 4-0. Tohle to je prostě smolný zápas se vším všude, nám tam nepadá nic a pak máme takovouhle smůlu. Teď si to teda vybíráme opravdu komplet. Jak se nám dařilo v tom předchozím zápase, tak teď je to opět opravdu až do poslední kapky. No nic, tady už asi nemá smysl dál bojovat, posílám do hry 5 čerstvých hráčů tak, aby ty naše hráče základní stav byli připraveni na další utkání v lize, protože tady je hotovo. Tady už není co řešit. Neskutečné. 5-0. Ty vole, je tohleto normální, prostě zase až do úplného dna, se vším všudy prostě, najednou Dynamo Zagreb hraje jak Real Madrid. Ačkoliv týden zpátky jsme je porazili 4-3, tak najednou prostě tohleto, nikdo je nezastaví, všechny přidávky projdou, všechno prostě projde, všechno. Adnuryho pokus blokovaný, prostě dneska nám v dnešním zápase nám tam nešlo vůbec nic. Všechny střely podle mě Dynamo Zagreb skončily bráním snad krom jedný. Tady to vidíte, Drmič vystřelil 4x, dostal 4 góly, my jsme nedali nic. A jdeme s výpraskem z Záhřebu. Jako tohle to mluví dost samo za sebe, vidíte sami, že na střeli to skončilo 11-9, to nebyl jako zápas, to byl zápas třeba na 2-1. Jenomže prostě Dynamo Zagreb dneska padlo úplně kompletně všechno, ale úplně, nám vůbec nic. Jako z 11 střel, kdy do branky teda letělo 9 tím pádem, dát z 9 střel 6 gólů, enjoy yourself, super zápas, výborný. Takže to znamená, že i když jsme Dynamo Zagreb předtím porazili, tak teď nám Dynamo Zagreb tak dodrbalo skóre a samo si ho tak zlepšilo, že se před nás o to skóre dostává a bude to zajímavý, protože dokonce jsou ještě dva zápasy, ve hře tady 6 bodů, no a Genk s Rapidem Vídeň remizovali. To znamená, oba dva ještě teoreticky můžou získat až 9 bodů,
Takže tohle bude ještě hodně zajímavá skupina a Dynamo Zagreb nakročilo k vítězství ve skupině, upřímně řečeno. No a aby toho nebylo málo, pro dnešní díl, jak se to tak krásně rozjelo, tak bohužel musím říct, že, nebo takhle, Bournemouth prohrál s Liverpoolem, což je prostě pohodička, to je dobré, ale Crystal Palace porazilo Everton 2-0 a to je problém, velký problém. Jako, začíná to být zase masakr, no, jako máme zápas k dobru samozřejmě, což je jako fajn, ale musíme si uvědomit, že máme zápas k dobru s druhým celkem ligy. A řekněme si upřímně, úplně dobře jsme se na něj nenaladili. Takže jako bylo by to fajn vyhrát, byli bychom krásně prostě 18. s bodovou ztrátou na Brentford, Nottingham Forest, Fulham, 2 body na Everton. Sir byl krásný a úžasný, ale... Tak tohle byly nové ukázky, tyhle jsem ještě nevěděl, obzvlášť i ten stadion ve Znamu zvenku, ještě to je kvůli tomu, že se jedná o londýnské derby nebo o co ne, ale to byly moc pěkný ukázky tak na ten zápas. No, předchozí zápas teda hodně nevyšel, nicméně jdeme teda na ligu, je potřeba se z toho oklepat, nastupujeme v tom nejsilnějším prostě, co máme k dispozici, což není moc, ale aspoň něco. A budeme doufat, že dopadneme lépe tady, než v tom předchozím zápase s Dynamem Zagreb. Je to mrzutý, je to štve i z toho důvodu, že jsme opravdu ten předchozí zápas si odhráli dobře, a vlastně jsme drželi krok i s United a potom takhle rukneme prostě. Ale o tom už prostě herní série bankrot, takhle to prostě funguje, je to o tom, že se to musí prostě sejít všechno. A mě strašně to, že jste to prostě neviděli, to je prostě hrozný. Potřebujeme dobrý vstup do zápasu, v momentě, kdy v tom zápase vedeme, tak jsme schopni i něco uhrát, protože pak se hodně soustředíme na defenzivu a dá se to. Ale je to vždycky těžké ten úvod tak nějak přežít. My i v tom úvodu třeba jsme aktivní, dokážeme si vytvořit šance a nedáme z toho ten gol. A pak na to doplatíme v celém tom utkání. No a Son se rozhodl, že prostě už to se začíná. A pozor, to byl faul! To byl faul! Ty vole, teď to byl faul, teď mě skopnul! Tu se mi snad jenom zdá! To byl jednoznačný faul v pokutovém území našeho obránce. Nechápu, jak tohle můžu rozhodčí nechat. Teď. Teď mě normálně sejmul k zemi! Tak to je normální výsměch tohleto. Tady Fabianský vyrazí. Vyrazí ten balon. No a teď se na to podívejte. Jsme na balonu a hráš Tottenhamu. Kdo to je? Kulusevský. Jde do Karima, ale netrefí ani balon. Prostě on toho Karima regulérně prostě sejme. Normálně ho pošle k zemi, ty vole. Aniž by se tknul míče. Patička a čus. Děláte si ze mě srandu? Jdi ho normálně podkop. Ty vole. Nestíháme 2-0. Bohužel naše obrana je pomalá. Tohle to je neřešitelná situace.
Ten gól nás úplně rozhodil, ten naprosto neregulární gól, který padl, tak zaslomal z psychiku našich hráčů a je z toho hnedka gól na 2-0. Fabián si teď taky nemá úplně dobrý zápasy. Byl další faul, rozhodčí nechal výhodu. Alespoň si tenkrát povšiml, že se něco stalo. Takže evidentně oči má, tak nevím, proč nezapískal ten první faul. No teď se na to snažíme jít kombinačně, což nám úplně nevoní, upřímně řečeno. Ale tohle je pěkné! Obrovská šance a zase to není gól! Ještě Creswell! Centruje do vápna! Teď výborně Ali zabojoval a tohle to pískneš! Ještě zpětně dostává Højbjerg žlutou kartu, ale tohle to rozhodčí pískne, ty vole, přitom jsem tam byl na balónu. Teď dobře Fabianský, ale tentokrát to bylo offside. Dobrý balón Coventry, ale byl sražen prostě k zemi a nic, opět. Obětavě Downs. Je to náročné, dva hráči prostě nesebereme balón nikomu, ty vole. Ach jo, ještě mi spadne ovladač z toho. Neskutečný zase. Kdyby to aspoň bylo, že jsme horší nebo něco, ale prostě... Tohleta série fakt strašně vždycky bolí, ty jo. Prostě kolikrát jsem tady to měl zdvojený, ale prostě oni jsou takový trubci. A ten Dawson, to má být hráč, který nás má držet a je snad nejhorší ze všech. Ty, ale to jsou dva sražení hráče ve vápně. A rozhodčí stojí a čumí. Vážně tohleto pískneš? Tohleto pískneš? Já nemám slov. Jo. Dobře Fabiansky tentokrát. Teď dobře zabojoval Johnson. I Coventry prochází. Atnori taky dostane balón. Tady je Kleinheisler. Tohle je Ali, tohle vypadá dobře, tohle je šance, prostě zase to o kousíček, to nevyjde. Ale ještě zabojujeme o balón, tady je Creswell, Karim, Coventry, ale ještě zabojuje o ten balón, který ztratil a nakonec ho ztratí stejně, ale Atnuri výborně, ale opět ztráta. Zase to o kousíček to nevychází, Dawson to vzal se vším, říká Korevi, ty už prostě neprojedeš, ty šmejde. Jak tam toho Højbjerga úplně samotného, že jo, koukej na něj tam, jak tam stojí v tom vápně a nedělej vůbec nic, kámo. Protože to je totiž nejrozumnější, nechat tam protihráče a my se chceme, aby nám dal gól. Stojí tam za ním ten Johnson, stojí tam a čumí. Traget ten Johnson, neskutečný. Koukej, máš to z první řady, ty vole, radši si kup lístek, když už chceš hrát takhle. Tyva, to je neuvěřitelný prostě. Naši hráči vůbec nestíhají hráče do Tottenhamu, nedoběhnou, je skluze mi netrefí a je to 5-0.
Ty vole, břevno. Ty kráso, Frar tam sebou řízne ve vápně. Ach jo. Když vidíte, jak ten Okoflex běží, ty vole. Čerstvý hráč na hřišti a on běží, ty vole. Jak kdyby v životě neměl míč na kopačce. Je pravda, že teď už tam máme zase prostě čerstvý hráče s hodnocením 59. Obdivu fanoušky West Hamu, kteří stále a neustále fandí. Ale prostě je tady sám proti šesti hráčům Tottenhamu. Nemá absolutně šanci cokoliv udělat. Jsem to netrefil. A naštěstí ani Betancourt to netrefil. Neskutečná smůla se nám lepí na paty. Prostě všichni procházejí jak nůž máslem. Ty vole, to není normální. Ale aspoň jedna ještě střela na konci, která byla taková hodně propagační a nastavený čas už vypršel a my prohráváme s Tottenhamem neskutečný opět. 6-0, hezky dva zápasy, skóre 0-12, to je bomba. Nás prostě zlomil ten první gól, kdy vlastně jsme do toho zápasu vstupili velice odhodlaně, prostě s vůlí začít ten zápas dobře, ale pak dostanete prostě v nějaký šestý minutě naprosto neregulární gól a pak už se s náma vezlo, pak už to těžké dotahovat, měli jsme dvě střely na bránu, Tottenham 12, vítězství 6-0, bohužel. Takže tady jsme se na tom 19. místě moc dlouho neohřáli, jsme tady opět trvale 20. A s dvouma výhrama, 9 porážkama, žádnou remízou. Máme tady stejně bodu jako Bournemouth, no a ten bude hrát s Evertonem. Ještě nás zajímá Crystal Palace, který bude hrát s Fulhamem. Jsou oba týmy, které nás zajímají. A stejně nás zajímá Brentford. A Brentford... bude hrát, počkej, tak Brentford bude hrát s Evertonem, pardon. Takže Brentford, Everton se to posunulo trošku. Bournemouth s Newcastlem to sedí. No a my s Aston Villou. Aston Villa je momentálně 7. Její předchozí utkání skončilo vítězstvím 2-1 na Fulhamem. Naše skóre je naprosto ale neuvěřitelný. 16 střelných branek, což vlastně není vůbec špatný, to se nemáme ani moc za co stydět. Máme dokonce podobně jako třeba, máme dokonce třeba víc jak 11. Leeds, nebo jako 9. Wolverhampton, prostě máme, to máme dobré, ale těch inkasovaných branek 49. Je číslíčko. No nic, popojedem tedy do třetího zápasu dnešního dílu, který zatím je velice, velice bolestivý. A budeme doufat, že tentokrát to už bude o něco lepší. Že bychom třeba Aston Villu trošku taky zarazili, stejně jako se to podařilo minule s Brightonem. To by bylo fajn, ale moc tomu nevěřím. Uvidíme. Nesmí nám prostě utéct začátek zápasu, nedám utéct začátek zápasu, to je prostě potom vždycky konečná. A my potřeba ten začátek chytnout. A jakmile už jsme v tom zápase, tak už se to potom dá odehrát. Hlavně bych chtěl dát už taky nějaký gól, zatím jenom koukáme na to, jak dostáváme góly a tady ta carry je takový dvojnásobný pain, že nejdřív u toho trpím, když to hraju a pak u toho trpím znovu, když to stříhám. Že ono to stříhat taky není žádný med, když se na to člověk musí znova podívat na to, jak to vypadalo a prožívat zvláty pocity, ale pojďme. Dobrý začátek, Cresswellův centra, ten je dobrý! Ještě Adnuri!
No, tam je volná strana, ale Coventry tam ten balon nedostal, ještě zabojuje. Ale balon neudrží. Škoda, první takový závan, ale neskončil ani přímo střelou na bránu. Nicméně Aston Villa dělá chybu. Tohle to je pěkný vystřel! Vedle Atnury. Co je? Tyhle, to není možný, co se tam dnešním díle děje. Dawson fauloval na penaltu, ale... Co? Cože? Za tohle? Ty vole, teď konec ještě vzpomínu na to, co se stalo v tom minulém díle. Za co jsme, nebo po čem jsme dostali gól. Tak za tohle se bude kopat penalta, jo? Třeba to nabejí ho dostat ten záběr. Protože tohle to mi teda hlava nebere. Takže tady je... Kámo! To nemůžete! To nemůžete přece myslet vážně, že tohle to je penalta. Jako za co, ty vole? Mě ta hra přivede do hrobu. Mě regulárně ta hra přivede do hrobu. Je to gól 1-0. Super. Tak to je perfektní. No, tohle to je šance! To se není možný! Martinez chytá, to je neskutečný už! Hlavička, břevno! Ne, my prostě ten gól nedáme! Tyjo, bej ho vůbec, nikdo nestíhá! To nebude další penalta, on zastaví, ty vole, on prostě celou dobu sprintuje, utíká a v momentě skutu zastaví a normálně si naběhne do toho Downse. Takže místo srovnání na 1-1, potom břevně z toho další pokutový kop. Normálně si do něj naběh ten Bay, normálně si k němu nastavil a nechal se srazit. A kopl to na stejnou stranu, 2-0, tak to je paráda. To nemá chybu tohleto. Ty vole, a tohleto, hej, ale už toho mám dost! Už toho mám dost normálně, když tohleto není normální! Podívejte se na to, nejenom, že to je faul a zraní Benčarkyho, ale ten hajzl, pardon, to ani nepísne, ty vole! Dyť ho zranil! A už je to, ale už mi došla trpělivost s tím normálně. Kde se všichni lepší hráčů, on nám ho zraní a rozhodčí nic? No. Benčarky se tam chudák válí, Aston Villa to ani nepředuší, hraje dál, Benčarky tam leží na zemi. Ty nemávej, ty vole, ty táhni normálně, ty plešatý blbce. Dneska mi to teda dává, čočku. No, ty vole. Normálně ho zlikvidoval, cash. No, teď je to jedna šance za druhou ze strany Aston Villa. To je ale dobře Karim. Ne, prostě okamžitě přijde o balón. Ani bys chtěl udělat krok a rozehrát, tak přijde o balón. Aston Villa je nakopnutá, Aston Villa je totálně nakopnutá. Nestíháme, 3-0.
Prostě ty naši stopeři vůbec nestíhají, co se děje, ani Dawson, ani Downs, vůbec, ani jeden to nestíhá doběhnout a kade pumelice nechytatelná. Depak. Duván nám tam probíhá, jakoby nic. Nejhorší je, že já si nemůžu vůbec nic dělat, já tam totiž nemám koho dát. Prostě nám tam probíhají, ty obránci totálně nestíhají, vůbec. A Duván tam sype gól za gólem. Je tam zas. No, Kleinheisler, Coventry, vrací, ne, to měl být na Kleinheislera, ještě, no tak přihraj, ty vole, už, já už nemůžu. Tyve, to jsou šance jedna za druhou. Ach jo, Bay si taky dělá, co chce, prochází nám tam ještě žlutá karta pro Okoflexe, který tam fauloval. Tak tohle byla hodně nešťastná hlavička. No, jako tohle to je hodně hustý díl, no. Jako 16 gólů dostat ve třech zápasech a ani jeden nedat, to je velká bomba. Bejí je tam úplně sám 5-0. No, ale ne, prostě ani ten jeden čestný gól za tři zápasy prostě nedáme a šanci jsme na to měli. A místo toho zase Bay jde dopředu, sně přihrává, jasně, to víš, že jo, Coutinho, Fabianski ještě zachránil. Teď on trošku překvapivě Aaron Cresswell, který posílá dlouhý balon na Aliho, Ali, ne, prostě ne, prostě ten gól nedám. Na hřiště za Aston Villa Souček, OK. Je vlastně, když bychom ho museli prodat, já si říkám, proč není u nás, teď mi to došlo. Takže Souček proti bývalým spoluhráčům. Teď máme už asi 10 minut docela tlak před bránou Aston Villa. Jenom z toho prostě není žádné nebezpečné zakončení. Možná teď Coventry, ale ona byla zblokovaná. Byli jsme tam, spousta přihrávek, šancí, ale všechno zblokované prostě. Nebo to dorazila Aston Villa na rok nebo na out. Jenom ne prostě dát aspoň nějakou pořádnou střelu na tož gol. Teď dobře Coventry. Kleinheisler se snaží, ale je tam prostě strojený. A to zase vypadá velice špatně, Dawson s Fabiansky se do toho položili a tak to zachránili. Ale posílá výborný balón, gól, konečně! Coventry dává, konečně gól! Sice to vůbec nic neřeší, ale alespoň se podařilo na úplný závěr dát aspoň jednu branku. Neuvěřitelný trápení. Tady ještě Ali. Dobrá přidávka na Boudiafa. No, ale ne.
zase škoda. No je tu konec. Prohráváme za Aston Villou 5-1. Tak tohle to je absolutně největší pain, který jsem kdy v životě zažil. Nebudeme si nic nalhávat, ten zápas rozhodli ty dvě penalty za úplném úvodu zápasu, pak se to zase složilo. Ale bojovali jsme, dali jsme alespoň ten gól, ale vidíte sami, nastřelili 17-7 a my prostě ze 7 střel. Trefíme prostě do brány, jenom 4 a aspoň jedna skončila v síti. No, no jako pro situaci v tabulce to jako nic moc extra zásadního neznamená, nicméně tam je potřeba, nebo nám se to prostě musí sejít, no, abychom ten výsledek předvedli. Je to škoda. Jako dneska to bylo brutál, jako skóre 1:17. Hodně slušný. A dneska jsme dostali tolik gólů za ten díl, jako jsme jich střelili za celou sezónu v lize. Nicméně máme furt stejně bodu jako Bournemouth, ten hraje takhle s Evertonem. A Crystal Palace bude hrát s Fulhamem. Nás čeká utkání s Manchester City. Který je prostě třetí, ty vole. Ach jo. Vůbec celkově při tím zápase těká zásadní, protože budeme hrát s Rapidem Vídeň, to znamená, tady se hodně ukáže, jak to dopadne v evropské lize. Potom teda Manchester City, kde bych možná pošetřil tým a veškeré úsilí bych investoval do zápasu s Crystal Palace, protože zápas Crystal Palace bude naprosto zásadní. Tam to může, nás to může katapultovat prostě, na druhou stranu nás to může totálně uzemnit. Takže skoro bych řekl, že fakt ten zápas s Manchester City obětuju, aby hráči byli čerství na utkání s Crystal Palace, protože tam to bude naprosto zásadní. No a potom následující díl Brentford, Bournemouth a Wolverhampton, pardon, Brentford, Hank a Bournemouth, dva týmy, se kterými bojujeme ještě taky. Takže příští dva díly budou strašně zásadní, vlastně jak pro Evropskou ligu, tak ale hlavně pro Barclays Premier League, protože budeme hrát z těch 4 zápasů, 3 zápasy proti týmům, se kterými přímo bojujeme o udržení. Přátelé, protože je to všechno, jsem úplně hotový, vyřízený, já mám toho plný kecky. Ale pokud se vám ten nářez, který jsem dneska dostal, líbil, tak dejte like, prosím. Tak je dole pod videem, odebírejte můj kanál, kolejte si oznámení, pište komentáře, kupujte merch a permanentky. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se moc hezký, jestli zbytek ne. A u dalšího videa, ahoj.